Ahoj přátelé, tady Meta Pavel. Vítejte u dalšího dílu ze série Týden v Metaverzu. Pojďme si shrnout, co se ve světě NFTček, blockchainu, virtuální reality, Metaverzu stalo za poslední týden. Takže nejprve se pojďme podívat, jak se daří kryptoměnám, to znamená Bitcoin, a s ním celý trh šel poměrně dramaticky dolů za posledních 7 týdnů. Vidíte u Bitcoinu 12% propad, Ethereum 17% propad a všechny ostatní altcoiny jsou na tom zpravidla ještě hůř. To znamená, kryptotrh, pokud obchodujete jenom s kryptoměnama, možná jste trošičku nervózní. Naopak NFT trh zažívá skvělý časy, jak si ukážeme hnedka tady vedle. Tohleto je týden po jednotlivých dnech. Tady ty sloupečky jsou volume, to znamená obrat NFT trhu poslední týden, to znamená je to pořádná jízda, je to horská dráha, kde zrovna letíme někam na měsíc. Vidíte, že Už v prosinci se NFT trh probudil po nějakém podzimním sešupu a leden si myslím, že to krásně může dohnat. Dneska máme nějakého 9. ledna a obratama už jsme víc jak na půlce těch nejúspěšnějších měsíců, tak uvidíme, jaký bude zbytek ledna, ale každopádně je to jízda. Vidíte, že uživatelů NFTček dále dramaticky přibývá a taky virtuální realita, ale k tomu se dostaneme za chvíli, měli, tenhle ten týden pro ně byl velký zkrátka. No, pojďme zůstat ještě u NFTček, to znamená, co se dělo na OpenSea. Na OpenSea za posledních 7 dnů můžete vidět, u většiny zelená čísla, to znamená obraty obchodovaný narůstaly. Co se tu dělo? Dál rostly Bored Apes, mutanti nám tak nějak přešlapovali, spíš klesali, Bored Apes taky nerostly zas až tak rychle, ale co vystřelilo doopravdy, byly Doodles. Doodles a Fantabeer jsou, myslím, výherci minulýho týdne. Doodles nejenom, že sami vystřelili, ale zároveň vystřelila řada jejich klonů a připodobňujících projektů. To znamená, tyhle ty animované postavečky, pojďme se je ukázat, protože opravdu to není zas tak starý projekt, to je projekt starý maximálně 2-3 měsíce, někdy na podzim myslím, že vycházel, jestli se nepletu, každopádně se můžeme kouknout aktivitě. Vidíte, že tady ještě se to obchodovalo za úplně jiný ceny. Když si dáme all time, tak uvidíme, i kdy to vzniklo. Vznikl nám Doodles tady někde. No jasně, v tom říjnu, koncem října nám vznikly Doodles a teďka začátkem ledna vyletěly do obrovských výšin. Jak to vypadá? Jsou to takovýhle roztomilý barevn obrázky, který se, myslím si, grafikou inspirovali u Cool Cats. To znamená, když si najedeme zase na rankings, já vám ukážu i Cool Cats. Cool Cats jsou tady. Vidíte, Cool Cats byly první velmi úspěšný projekt s touhletou grafikou. Doodles se tím poměrně inspirovali. A v neposlední řadě koncem prosince se inspirovali Alien Friends. Alien Friends, který zase si můžete všimnout, že jsou to podobné kresbičky, jak ty Doodles nebo ty Cool Cats. Ale z nějakého důvodu je to populární. Dokonce spoustu influencerů na Twitteru si nastavilo právě Alien Friends v posledním týdnu jako profilový obrázek. Alien Friends taky vylítli neskutečným tempem na 3,2 Etheru a všimněte si,
i když tu dáme prostě celou jejich historii. Ta jejich historie je velmi, velmi malá. Oni šli na trh 20. prosince. Mimochodem jsem je doporučoval na našem uzavřeném Discordu Futureland DAO za tuším 0,02 Etheru. Dneska se prodávají za průměrná cena 3,7 Etherea. Floor price někde na 3,2 Etherea. To znamená raketovej růst a další výherce posledních 7 dnů. Opravdu těch 7 dnů, a to je vidět, že tam ty peníze jsou aktuálně na tom trhu, že se chile obchoduje, protože se obchoduje i se všema různýma novejma projektama a klonama klonů. Ono, když bychom se koukli, tak OK, Doodles, Alien Friends, Cool Cats, všechny jdou nahoru, všechny mají podobnou grafiku. Tady můžeme vidět Coolman Universe 1,88 a zase podobný kreslen postavičky. Jo? Je to takovej hype, neříkám, že všechny tyhle ty projekty vydržejí, Cool Cats určitě, Doodles taky, Alien Friends mají dobrou komunitu, uvidíme, co se stane třeba s těma hlavy, o těch moc nevím, a protože oni budou poměrně noví, taky z 18.12. a taky mířejí k výšinám a samozřejmě se spouští spoustu dalších projektů, když se koukneme poslední tři dny. A tady to jsou nejobchodovanější projekty za poslední tři dny. Tak tady vidíme Koodles, který jsou prostě kočky takhle kreslen, Larva Dudes, což jsou prostě larvičky takhle kreslený. A pak tam byly, myslím, nějaký punkové, tady Doodle Friends a tak dále. Je tu spoustu těch barevných obrázků, které kopírují Doodles. To je celý, co jsem chtěl říct, že Doodles prostě je fenomén, který vylítnul, který hodně podporuje třeba i Gary Vaynerchuk a další. Co se stalo dál? Flyfish Club je další zajímavá věc, kterou vám chci ukázat. Je to zajímavý koncept od Garyho Vaynerchuka, který se prodával právě minulý týden. Konkrétně v pátek. Je to restaurace v centru New Yorku a zároveň je to NFT klub, takže do té restaurace se můžete objednat, můžete si rezervovat stůl, pokud máte jejich NFTčko. Je to docela zajímavý, mrkněte na jejich web, pokud vás to zajímá víc, flyfishclub.com, mají tam video, kde to představujou. Je to zajímavý, ne nutně to kupovat, ale je to zajímavý jako koncept, kdy se opravdu propojuje ten metaverse svět s reálným světem, což mimochodem Gary Vaynerchuk umí prostě skvěle. Takže to je Flyfish Restaurant, bylo to vyprodané hnedka, ceny šly nahoru, taky jsme to doporučovali na našem Discordu. Takže další ze zajímavých věcí, ze zajímavých projektů. Pojďme se kouknout ještě chvilku na ty statistiky, co se dělo tenhle ten týden. Kromě vzestupu Doodles, vzestupu Fantabír, což je taky nový projekt, který vystoupal na 8,45 Etheru. To čumím. Mimochodem Jean-Paul Van Damme, herec, si to dal jako profilovku na Twitter v jednu chvíli a stoupalo to první to šlo do světa. Teďka jsme na šílený floor price 8,45. To znamená, je to crazy trh. Je to takovej malinkatý bullrun, i když myslím si, že nejsme určitě na nějaký špici, že je to spíš taková vlnka aktuálně v těch NFTčkách. Možná půjdeme dolů, i o tom se trošku diskutovalo na Twitteru s tím, jak jdou dolů právě kryptoměny, jestli nepůjdou trošku dolů i ty NFTčka, jestli se to ochladí rychle nebo pomalu, jestli nás čeká celý takovejhle leden v té NFT sféře. Uvidíme. Tak... Každopádně tohle to je, co se
co se děje, je tu za posledních 7 dnů opravdu hodně nových projektů, který se skvěle kupovaly. Mimochodem mám radost, že je tady na žebříku hodně projektů, který jsme doporučovali na žebříku Future, na Discordu Futureland DAO. Pokud vás zajímá o Futureland DAO, víc klidně mrkněte futureland.io, futureland.io. Tak, my se pojďme posunout dál. Co tu máme dál? Virtuální realitu, co se dělo ve virtuální realitě. Proběhl veletrh spotřební elektroniky CES. Největší veletrh na světě v Las Vegas. A nese v duchu metaverzu, v duchu virtuální reality a tak dále. To znamená velký značky Sony, Lenovo, HTC, Panasonic, ale taky Samsung, spoustu dalších, představovali svoje plány pro metaverse, představovali ať už nový hardware nebo nový software. Opravdu se to neslo v duchu virtuální reality a augmentované reality. To znamená, stále více velkých značek sází svoji budoucnost na tohleto odvětví. Není to náhoda a je skvělý, že můžeme být u toho. Qualcomm představil nějaký koncept pro svoji augmented a mixovanou realitu a ty využitý mě nepřestávají překvapovat. Třeba takovýhle katalog, kde si člověk vyzkouší věci, je poměrně zajímavý, stejně jako, jako taková autodráha. No super. Myslím si, že to může být hodně zajímavý právě ta mixed reality. V momentě, kdy se protne naše reálné prostředí s digitálním prostředím, to si myslím, že do budoucna bude mít opravdu největší využití a budeme ještě koukat, co všechno bude možná. Jak se vlastně to, že nyní se dáme k počítačům jako k nějakým displejům a sedíme tam a koukáme na to, tak jsou vlastně oddělen ten digitální a fyzický svět a zajímavý bude v momentě, kdy se ty světy protnou. Jak tady jsou ty hodinky, tak na tom videjku, tak mě napadnul další zajímavý projekt, který je vlastně hodně zajímavý z pohledu zase využití v reálném světě NFTček. Není to zatím žádný velký projekt, je to malý startup, ale zaujal mě, musím říct, že mě zaujal svojí utilitou, protože jsou to hodinky pro metaverse, vlastně jsou to digitální hodinky, firma, která vydává digitální designy pro hodinky jako limitované edice díky NFT, protože díky NFT jsou schopni limitovat ty edice. Je to úplně na začátku, je to startup, nevím, co z toho bude nebo nebude, ale rozhodně je to zajímavý sledovat, protože se mi zase líbí, že to není 150. klon opic nebo nějakých doodles, ale že je to něco novýho, že je to něco originálního. A dovedu si představit, že z toho může vzniknout obrovská módní značka, protože hodinky jsou historicky něco, co se prodává, co je exkluzivní, co se prodává za hodně vysoké ceny v limitovaných edicích. A NFTčka umožňují to samý udělat zkrátka i v digitálním světě. A jak se budou digitální a fyzický svět prolínat, bude to dávat obrovský smysl. Takže tohle je zajímavý projekt, který mi jenom připomnělo to videjko. Zpátky na Twitter. Další ukázka, tohle je možná ukázka teda z Black Mirror, ale líbil se mi ten komentář, že právě mixovaná realita je něco, co si neuvědomujeme, že bude tím hlavním proudem v příštích 10 letech. V momentě tady ještě myšlenka, že umělá inteligence by mohla v těch brýlích filtrovat, co se vám zobrazuje na základě toho, co vás prostě zajímá a tak dál, aby to dávalo celý skvělý smysl. Takže zajímavý myšlenky, zajímavý věci a jsem zvědavý, jak se bude v takovém světě žít. Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Tak,
A další věc, když koukáte na tohle všechno, je nezbývá, než si uvědomit, že vážně jsme na začátku. Maty, DCL blogger, jeden z top NFT influencerů, který vlastní velký pozemky v Decentralandu, a mimochodem je za projektem MetaKey, tak psal několik zajímavých příspěvků v posledních pár dnech. Já jsem vybral tenhle ten. A to, že bejt u něčeho brzo, třeba u NFT projektů, který pak vyrostou, prostě cítíte jako velký risk v tu danou chvíli. A protože o tom nemluví žádný influenceri, vypadá to jako něco nového, co nikdo jiný nedělá, co se netestuje. Máte prostě pochybnosti a to je důvod, proč tak málo lidí je u těch věcí opravdu, opravdu brzo. Protože se radši nahánějí za 150. kopií Doodle, protože to už se otestovalo a to funguje, ale málo kdy vyzkoušej něco novýho, málo kdy vyzkoušej něco, co ještě tak otestovaný není. To je docela zajímavý a na to koukat touhletou optikou, pokud chcete bejt u věcí opravdu brzo. Což i radí v odpovědi na svůj tweet, jak bejt opravdu brzo, mějte prostě důvěru ve svoje rozhodnutí, ve svoje rozhodování a založenou na zkušenosti, kterou si získáte v NFT světě. S tím můžu jenom souhlasit a právě proto mám obrovskou radost, že v rámci našeho Futureland DAO jsme udělali velkou party, velkou virtuální party v naší NFT vile ve virtuální realitě. Skvěle se to vydařilo, byla to neskutečná jízda. Tohleto je součást naší virtuální vily, tohleto jsou naše virtuální avataři. A bylo to fakt zajímavý zhruba 25 letma se potkat ve virtuální realitě, procházet si tuhletu úžasnou vilu, dělat si tam selfiečka, tohle, co se válí tady, jsou selfiečka, který jsme vyfotili a podávali jsme se tam a tak dále. A běhat po té vile, prohlížet si to, zkoušet možnosti. A mimochodem celá tahle ta vila je jedno NFTčko. Je to NFTčko, který umožňuje, aby jsme přišli dovnitř a bavili se tam ve virtuální realitě nebo přes prohlížeč, nebo přes mobilní apku. A musím říct, že to byla parádní jízda, úplně nová zkušenost, jedna z nejlepších zkušeností, kterou jsem zatím v metaverzu měl. Bylo to zase pro naše členy Futureland DAO. A dovolte mi za prvý se trošku pochlubit na závěr a za druhý ukázat, že prostě ten trh fakt obrovským způsobem roste za poslední týden. V rámci Futureland DAO máme uzavřený Discord. Tady vám můžu ukázat, tady jsou nějaký, pokud nejste na Discordu Futureland DAO, určitě přijďte, dám link pod video a můžete se připojit, je tam veřejná sekce zdarma, veřejná klubovna, nějaký informace o metaverzu a tak dále. A pak máme velikou neveřejnou sekci, kde právě diskutujeme, dáváme tipy, členové dávají tipy, my dáváme tipy na launch dne, to znamená na nejnovější projekty, které ten den jdou na trh. Diskutujeme ty projekty a tak dále. Vidíte, že tu máme těch témat spoustu, že ta diskuze je velmi živá. A proč to říkám? Protože vám chci ukázat nějaký ty tipy, které jsme dávali za poslední 4 týdny na Discordu. Tohle to jsou všechny projekty, které jsem tam dával jako oficiální tip v rámci launche dne, co se dneska spouští, co jde dneska koupit a je to úplně na začátku. Dávali jsme tyhle typy Greyboys, Nanopass, Alien Friends, Adidas Into the Metaverse, Psychedelic Anonymous, Prime Aim Planet, Bored Bunny, Ben Mezrich Projekt, Oxia Origin, Samurai Saga. A tohle to jsou výsledky. Kdyby
nějaký člen dal na všechny ty typy, co jsme dávali. Každý od každého koupil jedno NFTčko za tyhle ty ceny. Tohle jsou ceny, za který reálně některý z členů koupil. Takže když by každý koupil, od každého koupil jeden a dneska je všechny prodal, tak tohle to jsou zisky, který by udělal. Byl by za poslední 4 týdny 7,58 éteru v plusu a to je zhruba 500 000, něco přes 500 000 korun, i když je aktuálně Ethereum dole. Takže až bude zpátky nahoře, tak to bude klidně 1 000 000. Ale za poslední 4 týdny a s tím, že nebylo nutno mít nějak moc Ethera. Jo, když bychom začali tady u Grey Boys, stáli 0,08, dali se prodat za 33 a tak dále a tak dále. Zmiňovali jsme spoustu těch rostoucích projektů a to je toho výsledek. A to je jedna z utilit právě Futureland DAO, byť ne nutně ta hlavní a ta nejdůležitější. Takže pokud vás to zajímá, mrkněte na futureland.io a můžete si zjistit o celém projektu víc. Mimochodem, nevím, jestli jste to viděli, máme novej web, máme dvě sady NFTček, jedno jsou Guts of the Futureland, jedno jsou komiksy Futurelandu, který zároveň dávají hlasy v naší DAO organizaci. Obě ty dvě věci můžete najít na OpenSea, Guts of the Futureland, žádnej není dostupný. Včera se zrovna jeden prodal na sekundárním trhu. Tady Svarok se prodal na sekundárním trhu za 3,99 Etheru. Pokud chcete vstoupit, tak tohle to je řešení aktuálně. Futureland Chronicle, komiks číslo 1, kde můžete vstoupit do našeho uzavřeného Futurelanda o vlastnictvím jednoho komiksu, přidat se k 62 majitelům. Aktuálně můžete kupovat na sekundárním trhu za 0,28 Etheru komiks. Je to za 0,28 Etheru, ale samozřejmě diskutujeme o těch projektech, povídáme si, co je dobrý, co není dobrý. Prostě učíme se chodit v metaverzu a myslím, že se nám to zatím moc hezky daří. To znamená, tolik ode mě ohlédnutí za dalším divokým týdnem v metaverzu a budu se těšit příští týden anebo v našem Futureland DAO. Určitě se připojte aspoň do té veřejné části Discordu a můžeme být ve spojení tam. Mějte se skvěle, dejte like, komentujte, ptejte se ohledně NFTček v komentářích na cokoliv, co vás zajímá a já vám určitě odpovím. A budu se těšit příští týden. Ahoj.